vybojované, ale o to cennější vítězství dneska, souhlasíš s tím? No, dneska těžký zápas nás čekal, připravovali jsme se na to. Teď jsme měli špatné výsledky a potřebovali jsme dneska doma vyhrát. Já jsem strašně rád, že se nám to povedlo, a to, že to bylo 2-1 těsný. Tak jsme bojovali až do konce a takový zápas se taky musíme naučit, takže jsem rád, že jsme to zvládli. Právě jak jste bojovali, bylo to tak dneska, že nic jiného než výhru vlastně neberete? Jo, od rána jsme si to říkali, že prostě dneska musíme vyhrát za každou cenu, ať je to o gól, o dva, to je úplně jedno. A jsem rád, že se to povedlo, fakt, protože je těžký zápas a dobrý soupeř a jako super výhra. Tak my jsme si řekli, že prostě potřebujeme vyhrát a že proto uděláme všechno a že nic jiného než výhru nebereme. Hlavním faktorem toho dnešního úspěchu bys viděl kde? No, tak podle mě týmový výkon a že jsme se semkli všichni a otáhli jsme za jeden pro vás. Marek Čili, jak se do toho asi rychle se dostal, souhlasíš? Jo, doufám, že to tak vydrží, protože chytal fantasticky, puky z něho nepadaly. Ale dneska do obrany výborně jsme hráli, blokovali jsme střely, všichni se vraceli tak, jak měli a kryli jsme ty nebezpečné prostory, takže já si myslím, že každý tam odvedl výbornou práci a zasloužili jsme si 3 body. Pojďme k tomu tvýmu gólu. Můžeš ho popsat, on tam byl taková skrumáž, dokonce to nahlásil někomu jinému než tobě původně. Tak to mi to nevadilo, já jsem věděl, že jsem ho dal já, takže to mi vůbec nevadilo a kluci to tam výborně vybojovali a pak Ostříž mi to tam nahrál před bránu. Já jsem to tam plásnul a naštěstí se to ještě odrazilo ke mně a mohl jsem to dávat do prázdny. Jak je pro tebe důležitý, že ten první zářez s novým klubem máš za sebou? Tak už jsem to měl v hlavě trošku, že už bych měl prostě dát gól, ale kluci mi pomáhali, pozbuzovali mě, že to tam prostě spadne a jsem rád, že už to mám za sebou. Málo inkasovaných gólů, je to už směrem k playoff, se na to vlastně touhle hrou připravujete? No tak my by to chtěli asi od začátku sezóny tak rád, ale bohužel někdy to tam napadá a nedaří se nám to, takže je to škoda, že vždycky odehrám nějaký úplně podprůměrný zápas a pak jsme schopni zahrát takový zápas, takže my musíme se naladit na takovou vlnu, aby jsme do té konce sezóny směřovali s tím, že ty zápasy umíme zvládat a hráli podobně jak dneska. Vy už jste víc než měsíc nedostali gól ve vlastním oslabení, to nevím, jestli víš, ale zaměřujete se na to na tréninku nějak více, nebo víc, čeho to vyplývá? Vím o tom, snažíme se nějak na tom pracovat, ale nechtěl bych o tom mluvit, aby se to zase neotočilo nějak, takže jsou rád, že nám to vychází, že nám to jde a musíme v tom pokračovat. Ale. Ty jsi měl dneska ještě k tomu navíc vlastně 2 úniky, kdy jsi mohl jet sám na, vlastně na brankáře. Je to tvůj herní styl, nebo je to to, co o tebe neřichí? No tak já podle mě musím hrát jednoduchý, rychlej hokej. Moje přednost je podle mě bruslení, tak se to snažím co nejvíc využívat. Jo, tak z jiného soudku dneska se Extraliga se oblíkla, nebo nejenom Extraliga, celý hokej český do oranžové na podporu Kapky pro lepší hokej. Jak ty celou tu akci, která už má 3. ročník, letos vnímáš? Jo, tak super, když můžeme něco udělat tady tak pro veřejnost a pomoct na nějaký projekt, tak je to parádní. My jsme dneska vyhráli, tak nevím, jestli to nebudeme podporovat dál a nenecháme si ty oranžové věci na sobě, protože říkám, vyhrálo se, ještě to pomůže někomu, takže jsme rádi. No. Tak určitě, já si myslím, že každá charitativní akce je dobrá a myslím si, že každý přispěje z šatny a pomůže to lidem, jsem za to rád. Jak probíhá v kabině ty omotávky a dostanete prostě nějaký náčiní a je to na vás, na kreativitě těch hráčů? Jo, máme tam nachystané nějaké věci, co si můžeme tam na sebe dát, takže každý si dá, co potřebuje, aby ho to nerozhodilo a aby tak jako nějak mohl fungovat normálně, takže každý co si dovolí. No. Poslední otázka, teď začíná reprezentační přestávka, jaký budete mít program aktuálně, jestli už to víte? My tam máme, myslím, týden tréninku a pak se zase hraje na hned 11. takže tam toho volna moc není, musí se potrénovat hlavně a zmobilizovat se na ten konec sezóny a zajistit si co nejlepší postavení na to playoff.